Takže zdravíčko, dneska samozřejmě vyšla 1.6. Vyšel patch 1.6, který nám přináší až moc nových věcí. A tohle nebude video, kde si budeme povídat o každé věci, to už jsem měl vydat dávno, bohužel jsem se to nějak vykašlal. Ale zároveň myslím, že to je o něco lepší, protože bude to mít překvapku, aspoň co se vlastně děje v Genshinu, pokud toto já nějak nesledujete. První věcí, která nám dneska přistála, jsou dva nové eventy. Je tam Midsummer Island Adventure, který bude trvat nějakých 18 dnů přibližně, 19. Kde můžete vyhrát spoustu nových věcí, můžete si koupit Crown of Insight, můžete si vybrat různý tady ty věci. Hlavním tahákem je samozřejmě nová knížka. Tahle knížka je to čtyřhvězdičkový katalyst. Primárně proklí, ale z té její pasivky a všeho, co to dělá, tak určitě bude výborný i na Yanfei a tak dále a tak dále. O tomhle si nebudeme dneska povídat. Dneska si budeme povídat o Echoing Tales, což je druhý event, který tady je, který souvisí tak trochu s novou oblastí. Nebo abyste se vůbec dostali do té oblasti, musíte nejdřív splnit Mysterious Island Journey to the Unknown quest, který je jednoduchý, je tam ukázka na začátku, pak máte dělat nějaké věci a pak se vám samozřejmě otevře ta lokace. Nicméně proč dělám tady ten quest první? Protože je jednoduchý. Je opravdu jednoduchý, máte na něj nějakých 42 dnů přibližně, což je hodně, co si budeme. A když se podíváte, musíte kolektit různý věci. Končis, což jsou mušle. Takže vy budete hledat mušle v té nové oblasti a podle toho, kolik jich se sbíráte, tak vy dostanete odměny. Vidíme, že to je od nějakých 4 do 32, jsou tam různý odměny, trochu primogemů, nějaký skillový knížky, nějaký hero věty a podobně. Ale hlavním tahákem je samozřejmě nový skin. Tenhle skin je na Barbaru, takže ten skin můžete dostat úplně zdarma. Barbaru má předpokládám, že úplně každej, takže to je o něco víc nebo o něco lepší než ten skin na Jean, který je taky fajn, ale zase kdo nemá Jean, tak ho ani nemůže používat, jedině v budoucnu. Takže vidíme, jak tady vlastně vypadá Barbara, kterou můžete získat. A získáte ji tím, že se sbíráte 24 těch mušlí, což není nějak moc. Zároveň byste měli udělat test run, protože se vám do hry momentálně vrátila Klee, takže si můžete vyzkoušet Klee, můžete si vyzkoušet Sakros a můžete si vyzkoušet Fischl. Nevím, proč tam není čtvrtá postava, nevím, proč tam není Barbara, aby se s ní mohli vyzkoušet, což je podle mě trochu divný, vždycky nám bývají všechny čtyři postavy, ale OK. Zároveň tady máme nový weapon event banner, ale o tom to tady momentálně není úplně, o čem se bavíme. Ale věc, kterou bych chtěl zmínit, tak je zároveň nový skin na Jean. Ten skin po dobu celého tady toho eventu, takže předpokládám, že za těch 42 dnů bude stát 1350 tady těch Crystal Genesis, nebo Genesis krystalů. Jakmile ten event skončí, tak bude stát 1680, nicméně je měl by být navždycky, nebo měl by se dát pořád koupit. Víme, že tady ten offer vyprchá za 39 dnů, takže skoro na konci eventu. Jak můžete tady ty krystaly získat? Buď. A podle mě nejlepší způsob je, když máte Blessing of the Welkin Moon. Samozřejmě, tak vy se ho koupíte, dostanete nějaký 2700 primogemů během 30 dnů a zároveň dostanete 30 těch Genesis krystalů. Stojí to 5 dolarů, ale když se pak podíváme na samostatné krystaly, tak vidíme, že 300 krystalů samostatných stojí právě že 5 dolarů. To bonusu jsem všem být, já jsem se ještě všem těch krystaly nekoupil. Takže nevím, jestli tam vůbec pak nějaký bonus, možná tam bude třeba nějakých 20 nebo tak něco takového. Nicméně, kdybyste se ho chtěli kupat samostatně, tak vidíme, že nějakých 980 plus tam nějaký bonus plus 300 a nějaký malý bonus tady z toho, takže předpokládám, že to bude kolem 20 dolarů za ten skin. Což upřímně není úplně málo na to, že ten skin je celkem basic. Je relativně cool, ale nemá tak velký změny, třeba jak bych čekal. Rozhodně nemá žádný změny barvy, co se týče elementů a podobně. To ani nevíme, jestli se tomu jeho chce vyhnout nebo ne, uvidíme do budoucna. A je čtyřhvězdičkový. Takže pokud čtyřhvězdičkový skin stojí 1350 nebo 1680, whatever, dejme tomu 20 dolarů, tak předpokládám, že ty dražší skiny budou stát minimálně 30, jestli někdy přidají 5-hvězdičkový, což myslím, že přidají 5-hvězdičkový. A to je momentálně všechno.
Přesuneme se trochu v čase dopředu a já vám pak ukážu na ostrově, kde najdete končely, nebo jak aspoň vypadají, abyste je mohli hledat. Tak jo, jakmile se dostanete na ostrovky, moc to neuvidíte, ale nevíte, to se časem změní, asi doufám. Ale každopádně my jsme tady kvůli mušlím. A tady u čeho stojím, to je přesně ta mušle, po který koukáte. Jsou relativně lehký najít, vyzařují takovouhle auru, takže vidíte třeba i spoza různých kamerů nebo takhle. A jsou vidět i elementálním visionem, nebo tím viděním, takže taky je takhle můžete hledat. A někde tady na ostrovech jich je 32, takže hodně štěstí. Jakmile jí seberete. A tak mám tady nějaký menší backlore, když to takhle řeknu. A menší backlore nebo nějaký různý situace, které se nám staly na těch ostrovech. A jak můžeme vidět. Máme první z 24 na skin a první z 32 celkem. Tak jo, to je všechno tady k tomu eventu. Za chvilku udělám video na ten další event a taky udělám video na, respektive dvě videa, na 4 nový postavy, který budou vydávat, nebo kterým jeho ukázalo. Nevíme o nich moc, ale máme o nich nějaký lore, máme nějaký další věci, takže tak. Tak jo, mějte se hezky a u příštího zase naslyšenou. Čau čau.